Ahoj, dobrý den. Je vidět prezentace, jsem slyšet? Ano, jsi slyšet, je to Skvělý. vidět. Takže já dělám flow-based monitoring, kromě jiného v CESnetu a analytiku síťového provozu a detekci anomálí a podobných věcí. Takže po těch 5 letech, jak to vypadá s tím, jestli se po 6 útočí, a předesílám, že to je teda z pohledu transportu přes páteřní sítě infrastruktury CESnet, takže vlastně tranzitní síť. Není to o útoku na koncové aplikace a tak dále. Je to o buď síťových útocích, které cílí na infrastrukturu, anebo nějakém nestandardním chování vztaženo k zdrojovým nebo cílovým IP adresám. Před lety jsme si skutečně hýčkali data, když se nám podařilo něco detekovat, něco, co bylo nějakým způsobem nestandardního, ale dneska se z toho víceméně stal denní chleba, aspoň z našeho pohledu. A takový ty typický nestandardní nebo chování, které mohou být prekvizitou nějakých následných útoků, jsou klasiky, které známe ze štyrky, takže skeny jak TCP, tak v UDP. V tom TCP je to občas i relativně agresivní, už jsem viděl jednotky tisíc paketů za vteřinu na nějaký konkrétní host. Je to plošný, jak horizontálně, tak vertikálně a i cílený. Jako typický, jako viděl jsem Microsoftí porty, jako systematicky proskenovávaný, pak i amplifikační porty, potom UDP, jo, což jako je celkem utrpení, ale taky jsem to viděl skenovat. A zažili jsme i náznaky nějaký amplifikace. Z hlediska té jaksi kapacit, která je v té páteři, to nebylo nic významného, ale pohybovali jsme v řádu, viděl jsem několik set megabitů, jako to byla ta celková kapacita. Samozřejmě množství těch amplifikátorů je oproti tomu, co zažíváme občas ve verzi 4, je jako velmi malý, ale prostě je to tam. No a stejně tak jsme identifikovali nějakou agresivitu dotazů na naše vlastní rezolvery, což předpokládám, že byla součást amplifikačního útoku z hlediska charakteristiky toho útoku. Tady mám takový důkaz, že opravdu jako to dokážeme odmonitorovat, dokážeme to zachytit a zároveň to taky, protože máme stejné detektory pro štyrku i pro šestku s regulací provozu automatickou, tak tady jsme se s tím vypořádali. To byl takový zajímavý útok. Ta věc probíhala skoro asi 3 týdny a ten človíček byl ze zajímavý geolokace, kromě jiného, jako která bych řekl, že jasně odpovídala i místu. Tak vždycky to spustil, jako nebylo to nic významného pro provozně. Vidíte, že se pohybujeme v kilobitech malých, jo, ale bylo to hrozně dlouhý a vždycky za minutu a něco jsme mu to zavřeli, ten automat to zavřel a on pak ještě chvíli vytrval, pak to ukončil a takhle se to opakovalo jako dlouhých 14 dní. Jo. Je zajímavý, že to dělal jak v tom TCPu, tak v tom UDPu, to je ta sumarizace tam úplně dole. A vzhledem k tomu, že jako pracujeme s nějakým velkým samplingem jako na té externí hraně, tak mě tady vyšlo nějakých 173 tisíc IP, cílových IP adres, ale když vezmu v relevanci ten sampling, tak se pohybujeme někde v milionech, jako kolik toho obešel. A takhle vesele zůstal teda několik dlouhých dnů. Když se na to podívám z té šestky jako sumárně za období, tady mám, jestli se nepletu, 10 měsíců přibližně, tak je vidět, že je to top list, jo. Je to top list, je to sumarizace objemu provozu v tom velkém grafu na pozadí za 2 dny, tak je vidět, že je tam nějaká koncentrace v nějakém časovém období, ale já bych měl důkaz, že se to vyskytuje neustále, tak ten graf vpravo nahoře, ten ukazuje rozložení paketové délky v čase, která reprezentovala ty jednotlivé detekované události. Takže se to děje fakticky neustále a jako ty typy těch věcí, které zachytáváme, jak jsem říkal, TCP, SYNy, jako tam zpátky nějaký ataky na resolvery a podobné jiné věci. Takže takhle to vypadá z našeho pohledu. Takže otázka jako je, jestli vlastně z pohledu té šestky a pohledu tranzitní sítě je ten šestkový svět klidnější a bezpečnější. Jo. Když se udělá sumarizace v tom šestkovém světě, tak já tam mám nějakých 22 tisíc událostí odetekovaných. Tam není podstatné, jestli to bylo skutečně něco významného nebo ne. Důležité je to porovnání s tou tabulkou pod tím, kde s úplně stejnou metodikou, stejně nastavený limity detektoru jsou postavený na štyrku, že náš monitoring je v tomhletom neutrální, jako protokolově. Takže tam se pohybujeme v úplně jiných číslech, který jsem tady namaloval bez nějakých převodů do řádu, aby byla vidět i dílka těch řetězců. Takže z hlediska těch detekcí se pohybujeme na úrovni žádná celá 27% ku těch 97
99,7 z hlediska těch detekcí. Takže co to potom znamená pro spekulativní odhad té bezpečnosti. Aby jsme se k tomu mohli nějak vyjádřit, tak vlastně potřebujeme odpovídající poměr objemu provozu verze 6 ku verze 4, ale v úplně stejných místech pozorování, ve kterých jsme dělali tu detekci. Tak já jsem tady strávil několik hodin procesorového času od včerejška večera do dneška, teďka do odpoledne, před chvílí to doběhlo, abych udělal nějakou samplovanou statistiku, která by to nějakým způsobem dala do relevance a jako v tomhle místě pozorování, a to je důležitý, to místo pozorování, ten poměr provozu u nás je 17:83, takže 17% IP6. Jo. Jinak nedávno jsem byl žádán jednou nejmenovanou institucí, jestli bych se vyjádřil k poměru toho šestkového provozu, je to těžký. Jo. Že jsou místa, jako i v naší síti, kde najdu méně než 1% objemu provozu a když pak změřím svoji mašinu pracovní, tak jsem nad 97% šestkového provozu. Takže opravdu to místo pozorování je klíčový. Tady jenom pro zajímavost v tabulkách je vidět, jaká byla struktura procentuální rozdělení mezi jednotlivý transportní protokoly v 6 a ve 4. Takže je to bezpečnější nebo ne? Jako v téhle chvíli samozřejmě je to bezpečnější, aspoň z pohledu síťového operátora, a ta výhoda je samozřejmě v oblasti nebo daná díky tím, že ty prefixy jsou obrovský. Jo. Ty potenciální útočníky, jako útočníci potřebují udělat nějaké zmapování toho prostoru, speciálně když chtějí docílit velmi významný útok. A procházet čtyřkový prefixy versus šestkový prefixy je prostě velká ztráta času pro ně u těch šestkových prefixů. Takže z toho pohledu jako můžu říct, jako ano, jeďte všechno po šestce, jako budete mít víc klidu. Teda my budeme mít víc klidu na úrovni té páteřní sítě. Jo. Tam je to zcela jednoznačný. Ta situace se asi do budoucna změní, ale nicméně velikost těch šestkových prefixů, tak jak jsou přidělovaný, a to, kolik dá práce a času, je obecně samozřejmě výhodou v této oblasti. Takže to byla taková rychlá lightning talk. Doufám, že jsem nepředběhl čas a děkuji za pozornost. Výborně, děkujeme moc krát. Zeptám se, jestli k tomu je nějaký dotaz. Vidím tady, ne dotaz, ale poznámku, že okénko s přednášejícím zasměňuje části textu prezentací v pravém horním rohu. Bohužel, no, s tím moc toho udělat neumíme. Musíme spíš asi příště připomenout přednášejícím, aby nedávali důležité informace o pravých horních rohů. Omlouvám se. S tím se bohužel nic jiného dělat nedá. Tak ještě se zeptám, jestli k tomuhle tomu je nějaký dotaz. Žádný nevidím, tak já moc děkuju Tomáši a zase někdy na nějaké příští akci. Ahoj. Ahoj, budeme ctít.